Vítejte na Jižní Moravě, kde za malou chvíli odstartuje Agrotech Rally Hustopeče. Podíváme se na to, jak to vidí jezdci. Vašku, co umí od posledně Porsche novýho a co s ním umíš ty? Jsou záhodné otázky. Ne, tak nějaký pokrok jsme udělali trošičku od Krumlova, spíš zase z poznatku z Krumlova. Jsou to už jedno takové chloubky, teď se prostě s tím musím naučit já, zažít zadní náhon s hodně koněma a dostat to prostě pod kůži a reagovat na to správně. Takže žádný velký kroky jsme neudělali, ale doufám, že nějaký časy nás potěší a budeme konkurenceschopnější než třeba na Šumově. Šatolinový úsek jako takovej mi nevadí a je na tom hezký svezení, to auto se jakoby klouže ve smyku, nicméně pro tohle auto, který jede docela nízko, to na asfaltovém podvozku není žádnej met, takže že bych si to jako užil s tímhle autem 100%, to se říct nedá. Jak se těšíš opět na souboje s českou špičkou? Těším se hrozně moc, tak Hustopeče vypadá, že bude pěkné počasí, konkurence tady bude super. Hlavně sloučené dva mistráky, český a slovenský, takže ta konkurence opravdu je paráda. My bychom, co se týče slovenského mistráku, chtěli tady zužitkovat tu výhodu, co máme trošku, že to tu známe, oproti našim soupeřům, takže uvidíme, ale samozřejmě budeme chtít co nejrychleji. Ahoj Vojto, na co se tady těšíš víc, na ten prach Šatolinova nebo na víno? No tak já jsem jako milovník vína, takže samozřejmě tady v Hustopečích jsem si to dokázal i užít i v loňském roce, když jsem tady nestartoval, tak jsme na to vínko zašli, ale letos jsem tady kvůli něčemu jinému, takže se těším víc trošku na ten prach. Slyšel jsem od Rudy Kouřila, že bychom měli mít dneska večer prioritně si 2 minuty mezi sebou, takže si myslím, že ten vítr to odfouká a že to bude v pohodě. Asi nemůžeme mít menší cíle, než jet na první místo, nemůžeme říkat ani bednu, takže samozřejmě bychom chtěli obhájit naše loňské první místo. Váže horizont doprav stupa, minus, brzda váže prvá. Horizont předem hop, hned horizont pravá 4, 20 levá 45 klouže. Váže horizont půl 50, pravá 5 stopa. Pravá 5 stopa. Prsta dřív levá 5 a pravá 8 minus odboč na značku. Dobrý, brzda dřív levá 5 a pravá 8 minus odboč za značku. Honzo, kde vznikla největší vaše časová ztráta teďka? Na RZ1B, myslím, že se to jmenuje ta RZ, a tam jsme vyletěli ven do pole, takže tam. Na autě nějaké poškození nebo nějaký problém? Ne? Ne, vůbec nic, tam to bylo jako místo, kde jsem věděl, že se dá udělat případná chyba a bylo to mezi polema, bez žádných příkopů, nic takového, ale samozřejmě nechtěl jsem ji udělat, ale člověk tady takových míst se využít co nejvíc, protože tam se dá získat nějaký čas, ale nebo taky ztratit, to se nám povedlo dneska. Pavle, zatím fantastický úvod, co k tomu říct? Tak nám se to docela jakoby povedlo, samozřejmě Honza měl problém, měl nějaký výlet, řekl mi něco kolem 10 sekund, takže by to cca vycházelo, že bychom plus minus byli kousek od sebe i tak, ale my jedem si svoje tempo, pro nás je důležitý slovenský mistrák, což se daří, což plníme, co je základ, teď máme nějaký drobný problém s autem, s teplotou, tak snad to vyřeším, aby jsme mohli bez problémů pokračovat dál. Romane, krásný úvod Rally Hustopeče, je všechno v pořádku u vás? Určitě, tato závod je velice pěkný. Řekl bych, že je to takový těžší než loni, upravili tu první RZ a
A nám se docela daří, akorát máme trošku krizovky s tím sluncem, který fakt svítí přímo do okna a já to úplně nesnáším, tak jsem tam byli na louce a tam jsme něco nechali, takže jinak i přesto je ten výsledek zatím dobrý, velice. Vojto, zatím fantastický začátek, doufali jste v něco takového? No tak nedoufali až takhle, myslím si, že to je přečíto naše očekávání. Já jsem samozřejmě o tom nechtěl úplně tak mluvit, protože pocit z pondělního testu byl vynikající. Měl jsem pocit, že jsme udělali hodně práce zase na tom autě, na to nastavení prostě na české tratě. Věděli jsme samozřejmě, co nás tady v ústopečích čeká za tratě, takže ten pocit byl dobrý. Dneska na shakedownu, když jsem si tak obešel, že tam nebyla v cíli tabule, tak jsem si obešel kluky, jak to jeli a jako naplnilo mi to docela, jako že jsem si říkal, pojedeme tak nějak s nima nebo kousek za nima. No a ta první runda se povedla. Dobře jsme zvolili obutí, bylo to jako správně všechno a auto je čím dál tím lepší, samozřejmě je to tak, jak jsem chtěl, takže auto má pořád nade mnou jako navrch, což je dobře. Václave, teď zrovna nevím, na co se tě mám ptát, máš tady takový krásný pozadí, popředí. Jak se vám to hrabe na šatolinách? No, hrabeme, tam opravdu jako hodně ztrácíme, ale celkově jsme strašně spokojení, opravdu Poršáka dostáváme s Petrem do ruky víc a víc. Teďko třeba po té trojce jsme byli naprosto spokojení s tou jízdou, ale malinko nás tady stráží do kolen odbočky na šotolině, jako každý rok jsme se na ně strašně těšili a ty šotoliny nás bavily, tak přece jenom ten Poršák s tím zadním náhonem, než se rozjede, tak tam opravdu jako ztratí nějaký čas a jinak celkově jsme spokojení. Pravá 9. Horizont pro brzky, Bacha, Bacha, Brzda váže pravá 7, opravu pro brzky. Na konci levá 9, nehrež na asfalt. Tady jsem jednou byl. 70, pravá 1 přes horizont. Startuje druhá etapa Rally Hustopeče. Je krásný sluneční den, tak pojďme na to. Pavle, jak se ti spalo na druhém místě v českém mistráku a prvním místě ve slovenském mistráku? Tak jak se to vezme? Spalo se dobře i špatně, protože jako samozřejmě výsledek je super, to jsme spokojení strašně moc, ale máme potíže s autem, kluci makají prostě, máme nějaký problém na chlazení, ztrácí se nám voda a uvidíme, jestli budeme schopni to vůbec dojet, ten závod. Honzo, první etapa za váma, druhá před váma, jak bys si zhodnotil ten začátek? Tak nejsem úplně spokojený, protože začali jsme ne úplně dobře. Před startem jsem si myslel, že budeme velký handicap v autě. Myslím si, že to tak úplně není, spíš ten handicap je v mojí hlavě, protože jsem do toho šel někde moc a někde málo. Nebylo to plynulý, nebylo to dobrý, takže první runda nebyla vůbec dobrá. Druhá runda jsme dali nějaké změny nastavení, jiné pneumatiky trošku a cítil jsem se daleko líp, akorát hned na té druhé, kde šel Roman Odložilík ven, tak nás brzdili lidi. Já jsem tam nějak špatně zareagoval, udělal jsem tam hodiny a ztratil jsme nějaký čas a pak někdy k konci RZ jsme měli nějaký problém s autem, že nám ne úplně správně funguje motor, myslím, že je problém v nějakém čidle a to nás provázelo i poslední RZ-tou, takže nejsem úplně spokojený s naším výkonem, ale i přesto všechno, jak to bylo hrozný, tak to umístění teď není úplně špatný, takže dneska je novej den a dneska se budeme snažit. Vašku, neopouští vás nálada před druhou etapou Rally Hustopeče? Ne, prorazili jsme gumu, nebo prostě nešťastně jsem ji někde slíknul, to se při rally stává. Zkusíme ještě zabojovat, učíme se s tím autem, tak možná teď bude takový volnější učení, že budeme zkoušet víc věcí a na asfaltu to bylo krásný, i na šotolině jsme se pěkně svezli včera, akorát jsme hrozně ztráceli při těch výjezdech, nečekal jsem to, že ta dvoukolka bude ztrácet tolik, ale jinak to je parádní svezení, myslím, že nějaký čas jsme tam udělali a ještě se chvilku budeme učit. Způsobilo to nějaký škody na autě? A jenom nárazník to utrhlo, takže snad nic. Kde se dají sehnat takovýhle krásný hostesky, jaký máte vy každý rok v Hustopečích? To je práce Maca Divinskýho. Mm-hmm.
prsta horizont. Uá, je tam, ne? Je tam. Je tam? Ne, není, pravá. Je tam. Můžu udělat tohle, ne? Ne, není to v pohodě, na takovém okruhu jsme dali hřeba, ten nás nepustil, tak jsem ho postrčil a máme praskový chladič, takže musíme to rychleji. Valdo, jak to jde, všechno v pohodě? Doliváme vodu, snažíme se bojovat jet, tak nějak zvolit kompromis mezi šetřením auta a tak, aby jsme to zdárně dokončili, zatím prostě doliváme, daří se. Vojto, dneska trošku volnější tempo, nějaký problém? Ne, já nemyslím, že to je volnější tempo. Na první vložce byla chyba, nedobrzdili jsme z velké rychlosti do retardéru, museli jsme couvat. No a chyba byla taky v obutí, protože jsme se báli trošku tam dát ty nejtvrdší gumy, protože jsem na nich ještě v tomhle autě nejel, tak jsem si myslel, že to je jistota, dali jsme ty střední a je to špatně. Museli jsme dokonce teďka přihazovat předek zadek a ty gumy jsou úplně totál prostě přehřátý a nefunguje to, takže já jsem spokojený a myslím, že ten čas jako na 16 kilometrech nějakých 10 sekund za Honzou Kopeckým, to není špatný jako vůbec. Honzo, jak to jde aktuálně? Tak kdybyste chtěli se někoho zeptat, jak zkazit gumy, tak se ptejte mě, zase jsme to zkazili, zase jsme dali měkký kola a vozíme se. Na té předchozí jsem myslel, že máme defekt, ale bylo to kolo tak přehřátý a tak roztrhaný, že už to nic nedělalo, takže snažím se hodně, je to o tom teď přemýšlet, tak aby člověk ty gumy vyloženě jako nepřehříval, ale občas se člověk zapomene a má co dělat, aby to někde zastavil, ale i tak tomu patří a doufám, že teď už zvolíme dobře a do budoucna už se to nebude opakovat. Honzo, ten průjezd tady do cíle vypadá to, že někam spěcháte. Ne, asi už jsme měli přehřátý gumy a nedobrzdil jsem tady do té jedné pomalé zatáčky a škrtli jsme si tam o nějaký plot, doufám, že tam nejsou velký škody, nevím, jak to vypadá, no, je to špatný. Co může zhodnotit rally Hustopeče, vypadá to pro vás jako krásný závod? Pro nás to bylo super, moc děkujeme panu Trčkovi, tady místnímu vinaři, ten nám udělal překvapení hnedka toho poslední, když nám dal vence z vína, takže ještě jednou velký díky sem do Starovic. A jinak auto fungovalo skvěle, kluci zvládli teďka tu výměnu chladičové stěny bez problémů. Jak jsem říkal, jeli jsme pořád tvrdý pneumatiky, nebyla to třeba ideální volba, ale v těch závodech VRC2 tam se jdou buď to tvrdý nebo měkký. Takže jsme to chtěli zkusit a protože nějaký asfalt ještě letos asi pojedeme. Vy jste měli nějakou horkou chvilku na okruhu, co se tam stalo? Dojeli jsme k Hřiba, hnedka asi v první nebo druhém okruhu a strašně rychle jsme ho dojeli na kufr. A v těch místech, kde se dal shakedown, tak nám strašně prášil, pak jsme docvakli úplně na kufr. Nechtěl nás pustit, tak jsem do něj trochu šťouchnul a tím jsem právě prorazil ten chladič. Ten výsledek je až na dočekávání, bych řekl, jo. A obzvlášť po těch problémech, které jsme měli, celý závod nás trápila trošku technika. Jsem rád, díky, že prostě, že vydržela, kluci tady dali takový nápis krásný, takže se to splnilo. Jsem za to hrozně rád, kluci zafungovali perfektně, náš celý tým. Prostě jsme se k tomu problému postavili čelem, to jsem hrozně rád, že to prostě zafungovalo a dokončili jsme. Takže gratulace Honzovi, všem soupeřům,
takže jsem hrozně rád. Honzo, třetí místo, konečně jste se dočkali, je to úleva? Je to obrovská úleva, protože jsme se dneska opravdu snažili. Dneska jsem do toho dal všechno, víc neumím a jeli jsme od první rychlosti prostě na hranici našich možností nebo toho, co jsem se doteďka naučil. Takže jsem strašně rád, že to vyšlo. Měli jsme teda jednu krizi, urazili jsme křídlo k poslední zatáčce třetí rychlostní zkoušky, takže zbytečná škoda, ale to se nedá nic dělat, ten výsledek to převyšuje a já musím hrozně moc poděkovat klukům, protože tolik práce, kolik na tom autě odvedli, aby bylo takhle spolehlivý a všechno fungovalo dokonale, celý závod, už třetí za sebou. To si málo kdo umí představit a já jsem rád, že mám takový skvělý tým lidí kolem sebe. Bude to krásně odjetá soutěž, byly z vaší strany nějaký problémy nebo to hodnotíš ryze pozitivně? Ne, tak druhá soutěž za sebou, o místo ještě lepší. Já myslím, že jsme potvrdili, že se s náma počítat musí. Já jsem byl velice pozitivně naladěný po pondělním testování. Honza Kubíček na tom autě odvedl jako velký kus práce, to auto se řídí krásně, já jsem si v tom jistý, dneska akorát ráno jsme obuli měkčí gumy, než jsme měli dát, měli jsme dát ty tvrdý, ale já jsem měl trošku obavu z toho, že jsem na těch tvrdých gumách s tím autem nikdy nejel, protože při testu na to nebyly podmínky a udělal jsem blbě, nedobrzili jsme do jednoho retardéru a kromě toho vlastně za celou soutěž žádná krize, žádný problém, rozpis seděl, spolujezdec samozřejmě, 4 sezóny, prostě nám to funguje, jako Franta paráda, takže krásný počasí, já jsem moc spokojený, protože to je víc, než jsme čekali. Martine, gratuluju, vítězství, druhý závod v Čechách, zase vítězství, co plánujete dál? Děkujeme velmi pěkně. Tak v podstatě máme v pláně tohto roku aj český majstrák, ten, který se nám nekryje s juniorskými majstrovstvami světa. Toto je náš třetí štart v Čechách, třetíkrát se nám podarilo vyhrát, za co jsem velmi rád. Musím povedať, že tu na Hustopečách to bylo asi nejťažší, ale nakonec to dopadlo, takže se těším. A soutěž jako taková, jak byste to zhodnotil? Bylo to velmi náročné určitě tu na zvolení správných pneumatik a my jsme ani ty možná ty úplně nejsprávnější gumy nejtvrdší nemali. A išli jsme to na starších, ale nebyl to žádný výraznější problém, skôr to bylo o hľadaní brzdného bodu a o rozpise, ale jako hovorím, išlo se nám super. Martine, gratuluju ke krásnému výsledku, dalo se jet ještě rychleji? No, já už ne. Asi by se dalo jet rychleji, ale já už si netroufám jet víc. My jsme se krásně svezli dneska, auto fungovalo úplně fantasticky, ještě celý tým. Zkoušky mi se tady hrozně líbí, takže je to kousek od baráku. Nemám co dodat, prostě všechno fungovalo fantasticky. Jak jste si užívali ty šotolinové úseky, které nikde jinde nejsou? Jo, mě to baví, já jsem byl jednou v Německu a mě se tam hrozně líbilo a jasně, na těch jiných gumách, na slikách je to trošku horší, ale jako paráda.